posloucháte dvojku a já mám teď před sebou e, zajímavý rozhovor, protože já nebudu muset vůbec nic říkat. Aha. Já položím jednu otázku a pak už to pojede, protože se mnou je tady stand-up komička, moderátorka, já nevím, kdo, co všechno. Je to Adéla a teď je zajímavé. Já jsem říkal... Mimochodem, Adelo, hezké odpoledne. Jo, dobré odpoledne, dobré, odpoledne i vám. Klidně, musíte úplně blízko tak a, dobrý k tomu den. mikrofonu. Já jsem říkal, jak se jmenujete? Hmm? A e, bylo mě řečeno, mě to je jedno. No, mě Takže to je jedno. Adela Elbel jsme se tak, tak, se, tak, to, tak, tomu budeme dnes říkat. <laughs> Dneska jste za Elbel. Dnes jsem Elbel a je to jedno, jak se to vyslovuje. Ne. Tak, dnešní posluchači dvojky by potřebovali přiblížit, co to je tedy stand-up komička. Stand-up komička, to stand-up znamená, že si stoupnu, Aha. postavím se před lidi s mikrofonem a říkám. Něco, co by mělo být vtipné. Mm -hmm. Takže nejsou to vtipy, jakože bychom vyprávěli vtipy za stovku, ale prostě za 200, haha. Prostě říkáme <laughs> něco ze života, ze, uh, co nás napadá, co um, já ráda improvizuji. Ano. Ale v pod, nebo v podstatě je to, někdo má nachystané scénky, ale povídáme, stojíme u mikrofonu a bavíme se s lidmi. To je strašně těžký. Mm -hmm. Na stojáka, někdo si určitě vzpomene, ano. Uh, tam jsou lidi, kteří se baví co si budeme povídat, i popíjejí. Mm -hmm. A vy jste najednou na jevišti a máte jenom jeden mikrofon. Nic k tomu jiného. Ale já to miluju, i to, no. že ty lidé popíjejí. To a... jo, ale no. je to těžký. Já, já čím dál víc, už nejedu to nachystané a vyprávím, bavím se s těma lidma. Ptám se jich na, na to, co dělají, jak se mají, co dělali teď. A z toho vytvářím vlastně ten humor a celý ty situace a to úplně zbožňují tu improvizaci. Takže třeba pan Horníček, ten nebo pan Holzmann, Felix. Hmm. ač to vypadalo, že to ta je improvizace, tak oni příměli každé slovo nastudované. Tak vy jdete cestou opravdu improvizace a nemáte nic vzádu. Něco mám. Mám. Já mám samozřejmě připravené uh, nějaké jakoby skeče, krátké věci, které pak kompiluju, uh -huh. ale dávám je dohromady s těmi věcmi, co se dějí přímo na místě, protože ti lidi jsou rádi, že jsou součástí toho vystoupení. Uh -huh. Já poznám, kdo chce a kdo nechce a tak buď je trošku potrápím nebo ne, ale spíš uh, ne. A tak se to vytváří, ale prolíná s těmi nachystanými a ty mám teda taky slovo od slova. Tak to mám a Teď ráda. se dostáváme, proč jste tady, proč jsme vás ano. pozvali na dvojku. Protože vy v podstatě tohle je stand-up sám na jevišti. Mm. Vy teď děláte talk show, dá se ano. tomu tak říct? Se, Jmenuje se to přímo, je to prostě talk show. Ano, talk show s Adélou. Ano. Jedno už bylo. Mm -hmm. Povězte, kdo tam byl, jak jste to postavili a jak to bylo úspěšné. Je to, prostě jsem se rozhodla udělat si svou talk show, protože jsem si říkala, že něco tak perfektního tady chybí, a tak jsem mi udělala v Brně, to je město, ano. milí posluchači. A je to v divadle Bolka Polívky a je to naživo pro diváky, kteří tam chtějí přijít a být toho součástí, protože je to hodně interaktivní i s nimi. No a také natáčím z toho záznam, který pak dávám na internety. 4. října. To bylo ano. poprvé. Ano. Taková pěkná tradice by z toho měla vzniknout. A tam byla Marta Jandová a mm. Petr Švancera. Co mm. mají společného? No, hrozně moc. Mm. To se můžou posluchači podívat právě na internetu. Já nevím, jestli tady můžou říkat ty platformy, tak to. Mohou, Mohou, asi, mohou, mohou. platforma YouTube, velice známá. No, lá, tak, tam, tak tam to mám. A. Právě že já ráda dávám dohromady neslučit nebo zdánlivě neslučitelné osobnosti. A je to vždy mý hosta, Já jsem to postavila tak, že je to vždy jeden muž, jedna žena. A vlastně nejdřív spovídám jednoho, pak druhého, a potom v druhé polovině večera se hrají i různé hry. Mám pro ně nachystané takové no. překvapení která oni netuší, tak to je překvapení, že? A musí plnit mé úkoly, ale tak dohromady si i vyprávějí a já mám ráda, když se to jako organicky vznikne dohromady, že oni to jakoby hodně posouvají. Tak, talk show s Adélou v divadle Bolka Polívky už bylo. Hmm. To bylo tedy toho čtvrtého s Martou a Petrem. Ano. Iva Pazderková a Matěj Rupert by měli přijít, to, což je za chvilku, 16. listopadu, ano. tak si o tom budeme s Adélou Elbel povídat na dvojice hned po písničce. Tak můj host Adela Elvel si kvůli dvojice koupila rádio do kuchyně. Ano, ano, mám z toho velkou radost, ano. protože ráda poslouchám Český rozhlas dvoj. No my jsme rádi. Adelko, tak uh, jenom zveme do divadla Bolka Polívky na vaši talk show. Ano. A to protože jste z Brna. Ano. Proto jste si mohla udělat legraci trošku z Brna. Ro Rozhodně, no. protože já Brno mám ráda. To je jenom, no, když, když jste z Brna, tak to neměla já taky. To je jenom pro případné psatele tady. A, jist, ano, tak. jistě. Tak, na, pozor, zveme na skvělou talk show, která bude 16. listopadu, mm -hmm. právě v tom divadle Bolka Polívky a bude to Iva Pasderkova a Matěj Rupan. Mm -hmm. Co si od toho slibujete? Já si od toho slibuju velkou legraci, ale taky, já mám opravdu ráda, kdy to jde trošku do hloubky, a, mm -hmm. ale i já se ráda ptám na to, no tak do je nádobí. Jo, jakože na takové ty banální mm -hmm. běžné věci, které jsou zdánlivě jako je to je nezajímavý, no ale ono to pak rozvine spoustu jiných. Takže já jsem sama, budu překvapená, co, co to z toho vznikne. Tak dá se předpokládat, že oni se znají, i s Matějem asi. Ano, znají. Vy asi znáte Ivu, ta vlastně ano. jako stand-up komička také, vlastně ano. se je to moje, dostala my máme do podvědomí. I, ano, máme i, pardon, máme i svou show s Ivou, jmenuje se to Všechno nejlepší a to jsme my dvě na pódiu a je to uhum. neřízená střela. Tak hmm. oni opravdu nevědí, co se na ně přichystáte? ne. ne. Ne, neví nic ne. a nedozví se to, dokud to nebude na místě. A teď ještě, určitě to z řadu posluchačů dvojky napadlo, tak vy jste říkala, že jdete hodně na improvizaci a mm -hmm. už děláte stand-up a nebo tedy tohle talk show. Co když máte den a to se stane, že se nedaří, že není nápad. Člověk rozumí to, jo? teď se to nedá nastartovat, nebojíte mm, se toho. To neexistuje, to se nesmí stát. Prostě no. to musí jít. Jako člověk má nějaké už zaručené, nachystané věci, takže nesmí se stát, že to nejde. No. Ti lidé si neplatí za to, že uh, někdo nemá den. To prostě musí jít. No. A tak to je. Já se na to ptám u herců a u těvedla, to je jasné, ale mm. u improvizace... Že? Ale tak když nejde ta improvizace, a to třeba je tím, že lidé nemají tu touhu být součástí, občas se stane, že to publikum je takové jako zataženější, škrobenější, mm. ale tak já si je tak rozjedu a když se to daří méně, tak tam mám ty nachystané, jasné, připravené věci, takže oni nebudou ochuzeni. Tak 16. nebudou ochuzeni, 16. Ne. listopadu divadle Bolka Polívky. Teď ještě řekněte, nemě, nemají se trošku bát, protože vy jste říkala, že v té druhé části zapojujete i publiku. Ne, ne, ne vůbec. Já se s ním jenom povídám. Rozhodně nevytahuju na pódium, to zase už by bylo příliš lidí na jednom podu. Já si myslím, že se mají fakt na co těšit, protože Matěj i Iva jsou oba dva improvizátoři skvělí, oba hmm. dva skvělí uh, muzikanti, takže Iva taky že ho zpívá s výběrem pražským. Hmm. Tak a těším se, no strašně, co si na ně ještě připravím, a hlavně i co oni budou ochotní o sobě říct, protože mám ráda, když je to i překvapivé. Tak, teď nám ještě tedy zopakujte, když jsme nestihli třeba Martu Jendovou a Petra mm -hmm. Švancara, a nebo nestihneme, no tak asi logicky všichni nemůžeme přijít do toho divadla. Tak mm -hmm. kdeže vás to najdeme potom? Potom, uh, myslíte, jako ten, záznam. ten záznam. záznam? Záznam pak bude na YouTube, který tam budu postupně dávat na mém YouTube kanále Adela Elbel kanálu, mm -hmm. na mém YouTube kanálu. Adela Elbel, tam prostě talk show s Adélou a tam každý měsíc, jakoby vlastně každý týden tam budu dávat nějaké no. kousky a pak jednou měsíčně je to talk show, no, což je takový hezký zvyk, že lidi si zajdou jednou za měsíc. hezký no. Tak ať se vám z toho stane tradice. No, no, to se mi líbí. Až přijde Adela Elbel příště na dvojku, tak si budeme třeba povídat o vašich knížkách. Ano. Adela ještě nevečeřela, to je knížka, myslím. No, a teď jsme dopsali s mým mužem no. další knihu, která vyjde na jaře. No, Jmenuje se Santiago Má Lásko. No, a je to o pouti. Na to všechno přijde řeč, až přijdete příště. Tak, příště. tak všechny zveme do divadla Bolka Polívky 16. listopadu. Jo. Uh, Matěj Rupert a Iva Pazderková s Adélou. A kdyby náhodou jste se tam nedostali, jakože se tam nedostanete určitě bude mm. vyprodáno, tak ať, uh, jak se to říká, ať máte velkou sledovanost, návštěvnost. Ano, sledovanost na těch internetech. Tak ať se vám hey, Vám taky děkuju moc krát.